Pojďte za mnou. Skalpel. Co se děje? Promiňte, že ruším, když operujete, ale četl jste noviny? Ano, proč? A to jste ještě klidný? Tak se už vymáčkne. Jsme vyřízený. A kruci, no přece váš syn. Můj syn v novinách? On to nečetl. Za 5 minut jsem zpátky. To ještě. Děkuji, skalpel. Nůžky. Skalpel, ne nůžky. Kleště. Kruci, fik, dneska nejsem nějak ve formě, nezdá se vám, zašijte to, zítra ho doděláme.